Zdravím kariérové poradce. Mám pro vás malý vzkaz. Rád bych vám sdělil pár základních informací, bez nich se neobejdete. Některé z nich samozřejmě dobře znáte. Třeba, když řeknu čtvrtá průmyslová revoluce, víte, o čem mluvím. Tím jsem si jist, že bude hodně velká část práce nahrazena automatizací a umělou inteligencí. To dnes předpokládám, vlastně už je všeobecně známo. Jaké druhy nebo jaké povolání to budou, nebo kterých se to týká nejvíce, to je tady na tom levém grafu. Na tom pravém zase vidíte, jak velká část té práce pravděpodobně může být až nahrazena. Ano, tady třeba služby vzdělávací mají 27% jsou na chvostu, ale je dobré si to uvědomit. Existuje to i pro učitele, tato, můžeme říkat hrozba, ale ona to vlastně hrozba není, protože se jedná většinou o možnost svou práci výrazně zdokonalit a posilnit. Můžeme se na to dívat i jinak. Ano, třeba, že potřebujeme, že bude hodně třeba počítačových kompetencí. To asi taky nikoho nepřekvapí. A tady na tom pravém dolním grafu, a to je možná docela podstatné, je to, jak se nám proměňuje potřeba kompetencí, kterou většina zaměstnanců má mít. Ano, a je celkem zřejmé, že nejdříve budou nahrazeny právě ty práce, které jsou rutinní. To jsou ty, jejichž potřeba výrazně klesá v posledních letech. A naopak stoupá potřeba těch schopností, které jsou spojeny se zpracováním nových informací, ano, s řešením neočekávaných problémů. To je ta modrá křivka a ta červená. Takže co z toho vyplývá? Že primárně potřebujeme, aby jsme u našich žáků podporovali tvořivé myšlení, aby byli schopni dělat věci, které nejsou tak úplně dopředu zřejmé. A na to existují dvě metodiky. Jedna je ze Stanfordu a druhá je z MITu, ale jsou si podobné jak vejce vejci. V zásadě to znamená, že je třeba, aby ve výuce daleko víc se objevovaly různé úkoly, kdy se něco dělá samostatně. A typickým příkladem, který z mého úhlu pohledu, to znamená informatika, mě hned napadne, jsou takové ty aktivity, kde se pracuje s různýma robotama, oni se mohou nakonec i konstruovat, anebo se potom tvořivě ovládají, tvoří se pro ně programy a ty vlastně učí žáky algoritmicky myslet, což je jenom podnožina tvořivého myšlení. Ano, to znamená, že my vlastně potřebujeme, aby získávali žáci takové kompetence, které z pohledu kariérových poradců budou potom pro ně vhodné k tomu, aby mohli získat zaměstnání. Jo? A na kompetence orientovaná výuka tady na prvním místě má, že žáci jsou soustavně vedeni k tomu, aby dělali důležitá rozhodnutí ohledně svého učení. To znamená, že jsou daleko víc samostatní, ano, že jsou autonomní. A tady bych zase připomněl současnou krizi způsobenou pandemií, kdy ani nemůžou chodit do školy. A to jsou ty situace, v nichž právě ti, kteří jsou tohoto schopni a sami jsou vedení k tomu, aby něco dělali, tak ti jsou na tom samozřejmě mnohem, mnohem lépe. Je třeba věnovat zvláštní pozornost nevýhodněným. Bohužel realita je taková, že toto se neděje. Ano, nazýváme to dokonce propastí tvořivosti.
No, když se podíváte třeba tady si John Spencer dělal statistiku toho, kdo mezi jeho žáky, kromě sledování videa, také video tvoří. Jo, a byly to 4 ze 160 a u audia je to velmi podobné. Jo, a počítačové hry hrajou všichni, ale tvořit počítačové hry vlastně neumí nikdo. I když i to se dá někde na 2. stupně už dneska ve výuce zvládnout. Z toho vyplývá, že budeme-li se chtít dostat k tomu, aby jsme naplňovali strategické cíle, které dokonce jsou naprosto v souladu se strategií 2030, kterou právě začínáme naplňovat a kterou zrovna teď schválila vláda, tak je to právě to, co tady říkám. Zaměřit se na získávání kompetencí a snažit se snižovat nerovnosti, zvyšovat spravedlnost přístupu ke vzdělávání. A nejde to jinak, než vlastně měnit aktivity směrem od směřování k učivu, k aktivitám, které jsou orientované na kompetence, to znamená tvořivé myšlení nejlépe. A teď na závěr ještě to, co hlavně si myslím, že byste se měli snažit svým žákům vštípit. Ano, je to tak, že my všichni budeme v blízké budoucnosti, nebo vlastně jsme už dneska nucený ze systémy, které jaksi pracují s počítači, s digitálníma technologiemi a s umělou inteligencí, to jsou třeba dneska všechny sociální sítě, budeme nucený s těmito systémy nějakým způsobem spolupracovat. Takový to, co nám věci z mýtu tadyhle navrhují opět možností, to ustoupit stranou, to se týká jenom opravdu malé hrstky lidí, kteří se budou schopni prostě těmto technologiím vyhnout. Ale všichni ostatní budou muset jednu z těch variant toho, jak se k tomu postavit, vybrat. Jo, buď to se budou specializovat, stanou se vrcholným expertem oboru, to znamená, že ta jejich expertiza bude ještě vždycky lepší nebo jedinou možností, jak nějaký problém vyřešit a nebude technologie schopná to udělat za ně. Jo? Ponožte se dovnitř. To je přesně to, co všichni učitelé teď budou již nucení zvládat. To znamená nějak tu svoji činnost zkombinovat nebo propojit s tím, co dělají technologie. Ano, což u učitelů je například tak, že části činností, které budou žáci dělat s technologiemi, oni musí mít schopnost integrovat do své výuky a výsledky této činnosti budou nucený s nima nějak pracovat. Jo? Buďte lepší, to znamená, že jsme schopní prostě v té činnosti, kterou děláme, v té spolupráci se strojema, vždycky nacházet ještě nějaké nové nečekané souvislosti a vymýšlet nové postupy. A běžte dále. To znamená, že dokonce někteří samozřejmě budou schopni technologie dále zdokonalovat a navrhovat jejich další inovace. Čili to je to podstatné. Není důležité to, že některé, nebo není to dokonce ani problém, že některé povolání nebo některá práce bude nahrazena automatizací, ale musíme místo automatizace musíme nutně ze stroji spolupracovat a musíme se to naučit. Já vám děkuji za pozornost.